Ryb Ondra Vlček, 22letý kluk, známý kvůli tomu, že chodil s 13letou holkou. Já sám si myslím, že chodit ve 22 letech s 13letou holkou je prostě a jednoduše nechutnost. A jsem moc rád, že se tohle reálně řeší, protože i když tohle všechno nemusí znamenat, že by byl Ondra Vlček 100% pedofil, tak i přesto si myslím, že tohle všechno, co se teď okolo něho děje, ho od těch dětí odradí. Protože řekněme si na rovinu, ale je fakt vrchol říct i potom všem ve svým videu, potom co dostal do huby od jejího bráchy, že si počkají. To mně přijde jako vrchol demence a faktem je, že tenhle týpek mě docela dost začíná připomínat svým způsobem Tariho. Nezaznamenal jsem totiž jedinou omluvu, kde by se Ondra omluvil a uznal, že tohle celý byl jeden velký úlet a že už se to nebude opakovat. Ne. On naopak ještě i přesto všechno řekne, že si počkají, aby to nebylo tak divný, jako je to teď. No, ono, milý Ondro, i ty stárneš s tou holkou a reálně tam bude pořád stejný věkový rozdíl 9 let. A ono jo, ono je to možná jakž takž normální, ale na druhou stranu tyhle situace většinou nastávají u docela dost starších lidí, hlavně ne u mladých lidí. Nehledě na to, že Ondra má tady v tom ještě vlastně docela dost velkou kliku, protože kdyby byl v nějakých zemích, kde není povoleno, aby lidé ve vztahu byli jen třeba o 5 let starší, tak by měl velký problém. A jako myslím, že Ondra už docela, řekl bych, problém má, protože to řeší celý internet a čím víc a díl se to bude řešit, tím to pro něj i pro tu jeho holku bude horší. Já natáčím od svých ani ne 11 let na YouTube, takže ano, skutečně už točím díl než 5 let. A víte, co byla moje velká motivace? To, že budu mít ve svým vyšším věku života už nějakou větší komunitu, což byl vlastně můj cíl, který se mi rozhodně splnil, a to jenom díky vám. Já si reálně myslím, že stejně přemýšlela i tahle holka, akorát že ta chtěla mít velkou komunitu na Instagramu. Což je dle mýho taky důvod, proč se rozhodla s někým jako je Ondra Vlček vůbec chodit. Protože vezměte to logicky. Ondra Vlček má velký dosah na sociálních sítích a holka už díky tomu má asi 6000 followerů na Instagramu. Neříkám, že to musí být ten hlavní důvod, možná je to skutečně jenom čistě z lásky, ale nemyslím si to, že by to bylo přímo jenom čistě z lásky. No, prostě a jednoduše si myslím, že úmysl té holčiny rozhodně nebyl jenom chodit s Ondrou, to je můj pohled na tuhle situaci. No a i když je to docela důležité řešit, pořád si myslím, že všichni jako komunita máme mnohem většího nepřítele, a to je článek 13. Díky za pozornost, loučím se s vámi a zatím čus.